Já vás tady všechny vítám. Děkuji cymbálové muzice Falešnica za krásný úvod. A nyní bych vás chtěla přivítat na hudebních a tanečních vystoupeních v rámci Hodů v Blatničce, které pořádá obec Blatnička ve spolupráci s Jasenkou a Jasany. Postupně se vám představí cymbálová muzika Falešnica pod vedením priváše Radima Vojtka, soubor Jasenka, soubor Javorinka, Jasani, retro Velička a soubor Okluky. Jako první se nám představí Jasenka. Soubor Jasenka vám nebudu dlouhosáhle představovat, protože k Blatničce patří již od roku 2006. Od roku 2007 prošlo souborem více než 50 dětí, a to nejen z Blatničky, z Boršic, ale také Slavkova a Ostrožské Nové Vsi. Děti se vám představí s pásmem od Lukajsa Píšťaličko, na harmoniku je doprovodní Věrka Ondrušková z Uherského Ostrohu. Pásmo nacvičila a sestavila Markéta Pančíková s Joškou Dobřecký. Přeji vám příjemnou zábavu. Kluci, pojďme oplukat píšťalky. Jsme tu. Znova. Kluci, pojďme oplukat píšťalky. Dělám píšťalenku, píšťalenko, podaž se mi, jestli se mě nepodaříš, dám ti ránu, až se zbalíš. Zbalíš ty se do kolečka, na máječky, na letečka. Na máječky, na letečka, poslechni mé rady, zapískáš na všecky děcka, že je jaro tady. Dělám píšťalenku, píšťalenko, podaž se mě, jestli se mě nepodaříš, dám ti ránu a se zvalíš. Zvalíš ty se do Jarka, na Mařenu, na Marka. Na Mařenu, na Marka, však jich není škoda, hodíme jich do potoka, ať jich vezne voda. Neumíme také. Odlukaj se, píšťaličko, nebudeš-li se odlukat? Taky budu Maťa žalovat císaři pánu, ten ti dá ránu, až poletíš ke zlatému žbánu. Tak
do roku. Od roku do roku. A vždycky dopředu. A vždycky dopředu. A nikdy dozadu. A nikdy dozadu. Řekni mě, proroku, co je to? Voda! Vodo, vodo, vodičko, umí moje tělíčko. Děcka, Hastrman! Hastrman! Hastrmanku! Hastrmanku! Můžeme si oprat šatečky! Můžete, jen mě nevyplašte rybičky! Perem, perem, šátečky, na ty naše svátečky. Perem, perem, sukničky, na ty naše družičky. Svíť mě, síčku, svíť, já mám boty šít. Zítra bude jarmar, já tam musím být. Kluci, pojďte sem! Na co bychom se tak zahráli? Šli bychom chytat ryby? Stejnak neberu. Chytat třešně? Ještě nedožráli. Co kdybychom si zahráli na trefu? Jo, to beru. Je trefa, není. Slavíček zpívá, až se rozlehá před naším na olši. V celé dědině lidé praví já, že já jsou naj. Thank you.
Brně, Brně, na Špilberku. Ej, Brně, Brně, na Špilberku. Ej, já to všecko predávám. Thank you.
že jste došli a využila jsem tuto příležitost, abych tak nějak dodatečně za Jasenku popřála paní Hruškové a poděkovala jí za spolupráci, když byla v roli, v pozici starostky. Tak bych chtěla poprosit, aby šla za náma. My jsme se nějak nedostali k té gratulaci, paní Hrušková, tak je to opožděné, ale věřím, že to nevadí. Gratulujeme. A ještě bych chtěla poprosit našeho harmonikářku Věrušku, ať jde za náma, protože je naša veliká podpora, opora. Takže taky. Ať už všichni vidíte nejenom Hrušku, jak sedí z harmoniku, ale plné krásy. Děkujeme. Tak a teďka bude následovat zábava pro děcka, to říkala paní naše konferenciérka, tak děcka budete se bavit, doufám, stejně jak rodiče na programu. Tak já bych chtěla moc poděkovat, je to velké překvapení a chtěla bych popřát samozřejmě Jasence, Jasanom a vůbec celé té spolupráci, že ty soubory se tak podporujete vzájemně a tak folklor žije. A já bych ještě poprosil Markétku, aby tady chvíličku zostala. Markétka slavila takové polokuleté narozeninky, ano, bude slavit. Tak Markétko, my ti chceme tímto poděkovat, že máš s náma velikou trpělivost a i s dětičkama, že jich vedeš, usměrňuješ. A děkujeme za tvoje nervy. Tak já moc děkuju. Víte, že na toto nejsou úplně, tak děkuju. Pevné nervy, dívejte se, už to celý zezelenal. Věřínku, děkujeme a ještě to sama chvíli vydrž. Bez tebe jsme jak bůh neopět. Tak děkuju.